Dobrý den, já bych vám chtěla představit cvičení na posílení žlučníků a jater. Budeme zvedat ruce a omývat, jako kdyby nás omývala vodopád. Teďka dáváme hlavu dozadu. Všechny cvičení já opakuji 3krát, ale můžeme je opakovat až 30krát. Je dobré je cvičit ráno, určitě nebo přes den, ale nedoporučuje se cvičit večer, protože byste měli moc energie a nemohli byste usnout. Tady to cvičení je na posílení i očí, krku, kyčlí. Teďka se zaměřujeme na osmičky, děláme hlavou a i očima se díváme do strany, kam ta hlava se točí. Teďka je to cvičení na tygra, který vlastně skáče jakoby z ostrova na ostrov. Čím záleží na vás, jestli chcete skákat pořád nahoru, anebo jenom občas. Toto cvičení je na posílení šlach na nohou. Zadní noha jde na špičku a přední jde na patu. Znova se nadechujeme a znova se omýváme tělo vodou. Pak dáváme ruku na játra, představíme si zelený balón a ten léčí celé tělo, pak celé okolí, celý vesmír a pak energii stahujeme k sobě, dáváme si ji na druhý tantiem spodní a zase se omýváme a tím končí cvičení pro dnešek. Hezký den.